Nás patří páté dámě ve startovní listině. Kamila Kupcová sedlá Valacha Agano, který je, pokud se nemýlím, jediným obojživelníkem, tak říkajíc, jediný kůň, který absolvuje drezurní mistrovství té nejvyšší kategorie obtížnosti, stejně tak i mistrovství skokové. Agano a Kamila Kupcová. První kolo s jednou chybou a trochou za čas, který byl 86-71, celkem tedy 5 trestních bodů na kontě Valacha Agano, kterého sedla Kamila Kupcová. Perry 1 a Jakub Novotný, 18. dvojice v prvním kole mistrovské soutěže seniorské kategorie. Trestných bodů a čas 81-02. Výsledek prvního kola mistrovské soutěže dvojice reprezentující sportovní stáj Goler. Per 1 a Jakub Novotný. Kasanova S a Jan Štětina mají zvonino, těm se otevírá mistrovské kolbiště právě teď. Reprezentují jezdeckou stáj Schneider.
A stejně jako Perry 1, i Casanova S si připsal v prvním kole 12 trestních bodů, čas je 80-43. Stáj Bohuslava Novohradského reprezentuje Apollo 6 v sedle s Ladislavem Arientem. Na parkouru 12 trestných bodů a čas 88-53, 14, tedy celkem si odnáší Apollo 6 a Ladislav Arient. Jezdeckou stáji Schneider reprezentuje 21. dvojice startovní listy v prvním kole mistrovské soutěže Verdy S a Jiří Luža. Podívejme se na průběžné pořadí první pětky otevřené soutěže, kde vede Sorceress a Barbora Tomanová, na druhém místě Berlína, dále pak Balu 1, Končelo a Saki Point.